154 dětí z celé republiky ve věku od 6 do 16 let tráví první téměř 2 týdny prázdnin na dětském táboře v Přerově-Čekyni. Za sebou mají řadu soutěží, výletů a ukázek. Zvládli přežít v lese, poseděli si u táborového ohně a vyzkoušeli si, jak se spí ve stanu. Dnes pro ně vedoucí připravili překvapení v podobě jízdy na koni. Tady tomu se říká hruška. Já ji mám tady ovázanou hrubou kůží. Je to protože toto je sedlo na lasování dobytka. 2 westernové koně Tobiana a Sunny přijela dětem do Čekyně představit Klára Straková z Přerova. Ustájené je má v nedalekých Penčicích, kde má domov i dostihová Tenderly. Tenderly vlastně byla v tréninku u Josefa Vání a teďko momentálně si užívá jako zaslouženého důchodu u nás v Penčicích a už je to jenom takový rekreační kůň na ty výšťky. Saninku mám vlastně 3 roky, Tobiana mám teprve rok, protože předtím patřil jinému majiteli a pokud to jde, tak pravidelně s nima jezdíme ven, jo, trénuju je všecko. Mám vlastně udělané westernové jezdecké licence jednak u VRC, což je Western Riding Club, a pak ještě u České jezdecké federace. Účastníme se závodu a samozřejmě, když se naskytne příležitost, jakože nám se fakt naskytla, jsem za to hodně ráda, tak chodíme i ukazovat takové malé ukázky. Táborníci se tak o koních dozvěděli spoustu zajímavostí, stejně tak i o jezdeckých stylech. Pomyslnou třešničkou na dortu byla samotná jízda na koních, o kterou byl velký zájem. Děti mají ale celou řadu zážitků už z předchozích dnů pobytu v Čekyni. Budu vzpomínat asi, jaký jsou tady dobré lidi, jako děcka a tak. A jsou tady dobré zážitky, různé třeba olympiády, hry, koupaliště a tak. Stezku odvahy včera, fotbal, bazén, hodně toho bylo. Stezku odvahy a pak třeba spaní s novými kamarády. A jsi na táboře tady v Čekyni poprvé, nebo sem jezdíš pravidelně? Jsem tady poprvé. Mně se nejvíc líbil bazén. Stezka odvahy, mis a diskotéka. To je nejvíc baví soutěže a potom kulturní akce, misák, talent Čekyně. Měli jsme akce v lese, byli jsme s Maloškama u Mamutíka, tam vlastně vykládáme trošku i o té historii toho města Přerova. Tábor získal letos také svůj totem. Vyřezal ho řezbář podle vítězného návrhu 9leté Natálie Děrdové z Přerova. Já jsem prostě jak kdyby kreslila na papír sovu a tak toto vzniklo. Naše vedoucí mi řekla, že to bude na totemu. Když se vybíral motiv, tak všechny děti z tábora navrhovali motiv, který by na tom totému chtěli mít. Z té soutěže se vybral vlastně ten nejkrásnější, který děti potom schválili a na základě toho nám to potom vlastně bylo vyhotoveno. Táborové dění mohou rodiče sledovat prostřednictvím fotografií na internetu. Můžou kdykoliv sledovat dění průběžně, co se na táboře děje. Další rok to bych ale neměl prozrazovat, nicméně budeme pokračovat v tomto trendu a ještě to vylepšíme o krok dál, že si zaplatíme web hosting. Na táborovém programu pracují vedoucí a instruktoři už půl roku dopředu. I když jsou už sehraná parta, připravují si potřebné pomůcky a plánují náplň každého dne. A výsledek? Děti se sem rády vracejí. Bo to je to také zvláštní. Nevím, asi v tom kolektivu.